Čau lidi, vítá vás Steve z kanálu Epic Family a vítám vás u hry Pixel Gun, jak už jste mohli vidět. Takže tady si vezmeme vajíčko, vezmeme si, tady si koukneme, jestli se nám updatenul nebo nový mazlíček. No, update, takže silnější, rychlejší a něco sračky. Taky tady lucky chestku. No, prachy, dobrý. 10, no, dobrý. Tak jo, jdeme dál. Jenom se můžete kouknout na můj kanál Steve TV. A no tam taky natáčím na svůj vlastní soukromý kanál. No jako soukromý, prostě veřejný, ale natáčím tam sám někdy s bráchou. No, takže jak vidíte, v primári mám tuhle zbraň, v backupkách mám tuhle zbraň, je dost dobrá. V mílích mám tady tohle, žentý chlapy. Speciál mám tohle, to je laserová zbraň, která se odráží od stěn. Sniperku, takhle elektrická, dost dobrá. A premium mám Toy Bomber, ten střílí hračky, které se odrážejí a odráží třeba od stěn a od zemí, no. A pak vybuchnou. Takže můžeme jít do Battle Now a teď se kouknu, co mi tady přišlo. Jenom jo, to je můj Gmail, že mi už se načetlo video, který jsem před chvílí nahrával. A takže dáme custom. Tak. A rychle arrow. Tak. Teď už jak mám asi 19. level, ne 20. level mám asi. Tak je to pro mě takový už těžší, protože všichni mají taky takový kolem toho, no. Já mám 19. jo. Tak trošku stiším. Tak. Musím rozničit tak. Dobrý je to. Co to bylo? Co mě to zabil, hajzle? Je tou knížkou jeho zasranou. No tak teď už jsme nevyhráli, jsem přišel teda dost brzo. No, možná jsem někoho killnul. Tak nic, tak teď jsem přišel. Fus to bylo. Tak a jdeme do té bitvy. No, jsme tady sami. Bitch! Teď jsem ho zabil dragonem. Teď tamhle někoho pokolíme. Toy Bomberem. Teď tam dáme Toy Bombera. Dobrý. Dobrý, nebo... Na téhle pistolce na té backupce se mi líbí, že když střílí, tak on začne hořet. Tak to na mě takhle. Dobrý, kill assist. Ne. Tohle je nebezpečný. Jo. Dobrý, double kill už máme. Jak tady to pokolí. On zmizel. Oh shit. Už mám triple kill, super. Se mi hodně líbí. Už mě odcházejí nebo co?
Tam dělá jeba. Ty vole. To po mě někdo střílí. Po mě někdo pálí ty jeho srač. Hajzl kabinet. Je, hezký multikill. Headshot zároveň, kolikátý jsme druhý, jo. Hajzlové, když máme multikill. Ještě jsme ani jednou nehrdnuli, to je dobrý. No, to je. Dostal srač. Ty vole, to je sviň. Ale dal jsem ultra kill, to je dobrý. A mám bodky s double jumpem. Což se mi dobře skáče. Ty vole, co to bylo? Je pořád? Ne, vlastně ho zabili. Se to tady obsadili? Někdo už tady snad bude. No, jdem tady. Já vím, kde bude. Musím najít portál B. Tak, portál B. Kde to svině? Tak hajzlovo. Se tak se schovává. Ty vole. Kde je? Victory. No dobrý, tak tohle bylo dost dobrý. Tak. Armory, nový mazlíček. Další. No, zase tučňák, toho mám. No, tak jo. Musím koledujou. To je hajzl. Myslím. Je, zhodnul jsem ho. A on hodně mě. Já nemám, ne. Neměl draka. Kdo mě zabil? Já. Kde běhá, ty vole? Jo, má ty včely. No, Diamond, super. To nechte mě, kůčo. Já zabiju se ho. Ty vole, kurva. Vlastně to s tím drakem, vole. To je hrozný píčo.
Já svině, granát házejí. Ty vole. Jetpack. No, foráč. Nechtěl jsem to nic dělat. No. Revolt. No. Já už jsem tuhle hru dost dlouho nehrál, já hlavně hrál ty Geometry Dash a takovýhle si. Ono jde tam na mě hodně. Pas posrat, kámo. On odešel posrat. Victory. Super. No a touhle bitvou jsem se s vámi asi rozloučil. Doufám, že můj kanál budete odebírat a dáte tomu videu like. No spíš můj kanál, spíš kanál náš všech. Tak čau.